Hezký den. Přinášíme vám nejnovější zprávy z Plzeňského kraje. Ze studia Plzeň TV vás vítá Klára Kovaříková. Na Borských polích někdo úmyslně zakládá požáry travního porostu. Festival Blik Blik rozzáří centrum Plzně a Roudnou. Medvědi v plzeňské zoo se už probudili ze zimního spánku. Už minimálně 10 požárů trávy na Borských polích museli v posledních dnech likvidovat plzeňští hasiči. Jak se ukazuje, porosty tam někdo zapaluje úmyslně. Jaký má k tomu ale důvod, na to zatím nikdo nepřišel. Jednou z možností je, že chce vyhnat bezdomovce, kteří se tady usídlili. I když je to pouze spekulace, bezdomovci mají strach o své životy. Bývalé zahrádky, lokalita nedaleko stavebního učiliště v Plzni na Borských polích. Už roky tady žijí bezdomovci a nejsou s nimi problémy. Ovšem poslední dobou si tady musí hasiči připadat jako na cvičení. Tady k panelovce jsem šel a vidím obrovský kouř, jak se řítí na Karlov. Slyšel jsem praskání dvoumetrovou vatru, tak jsem letěl domů, vzal jsem telefon, vytočil jsem 150, zavolal spolu mi dispečink, ptali se mě, kde, co, jak hoří, tak jsem to popsal. To bylo minulý víkend, tento týden to ale pokračovalo. V pondělí jdu se psem, nějak odpoledne, znova to tady hořelo. Poslední požáry tady založil někdo tento týden ve čtvrtek. Hořelo hned na několika místech. Tady to bylo ohnisko, podívejte se, tady bylo ohnisko, tam bylo ohnisko, tam bylo ohnisko. Bezdomovci mají strach o své životy a drží hlídky, aby mohli včas reagovat na další požáry. Víte co, neskutečný, ani spávat v noci nemůžem. Tu asi nějaký podpalač chodí, jinak normální člověk to nerobí, nedělá. Já jsem včera mluvil s kriminálkou a někdo to dělá svolně. My si nebudeme pozorovat trávu, když jsme rádi, že máme jasně něco nad hlavou. Já jsem teraz hlídal doteraz tady vůbec není oheň, hej. Udělám si oběd alebo dáco a za hodinu alebo dáco může hořet a nevíme, že na kterém konci. Nemůžeme dokázat to. Během uplynulého měsíce tady hořilo asi 10krát. Nikdy se nepodařilo někoho chytit, kdo by požáry zakládal. Údajně jsou tady takový zjistí, že to tady určitě řádí nějaký žhář, který mu to tady překáží, který to tady vypaluje, nikdo neví. No, kluci to uhlídali, tam to zahasili na vrchu a potom po obědě zapalil až na vrchu, úplně na vrchu. Všichni tvrdí, že mezi nimi žhář není. Pozemky patří městu. Požáry zatím nezpůsobily žádné větší škody a nikomu neublížily. Tedy zatím. O požárech samozřejmě víme. Městská policie tam provádí v rámci výkonu služby běžné kontroly. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Policejní razie, které se v Plzni zaměřují na cizince žijící na ubytovnách, tento týden pokračovaly. Ta poslední se uskutečnila ve čtvrtek v podvečer v Doubravce. I tentokrát byli policisté úspěšní. I když policisté tentokrát nezjistili žádné padělané doklady, jako začátkem týdne na této ubytovně pod autobusovým nádržím, zadrželi jednoho muže, který se na ubytovně ukrýval před nástupem do vězení. Fakultní nemocnice v Plzni bude mít nový pavilon psychiatrie. Nemocnice už dostala příslib evropské dotace a tak může svůj záměr uskutečnit. Nový pavilon, který vyroste v areálu nemocnice, vyjde na více než 350 milionů korun. Stavět se začne na přelomu letošního a příštího roku. Již po třetí se 17. a 18. března Plzeň připojí k evropským metropolím, které lákají návštěvníky posetmění do ulic za netradičními zážitky. Festival světla v Plzni se navíc snaží objevovat neobvyklá místa ve městě. Letos to bude plzeňská čtvrť Roudná. Na 15 světelných instalací a 3 doprovodné programy se mohou těšit návštěvníci festivalu Blik Blik v centru Plzně na Roudné či v plzeňském Prazdroji. V Rígrově ulici v centru Plzně se rozsvítí celkem 70 světelných balónů. Autorkou balónů je grafická designérka Zuzana Lednická. Právě v Rígrově ulici celá 4-kilometrová trasa začíná. Na Roudné pak lidé najdou hned několik světelných instalací. Má svoji silnou atmosféru, bydlí tam hrdí občané Roudné, kteří nám vyšli moc vstříc a za to jim děkuju. Chtěli jsme připomenout povodně a vlastně všechny, kdo pomáhli se záchranou i s obnovou Roudný. Je tam několik instalací, které na to přímo navazují nebo komentují nějaké příběhy. V Bělohorské ulici je připravena kombinace monumentální nástěnné malby a projekce Psa Argo slovenských tvůrců Borise Vitázka a Zuzany Sabové. Toto dílo evokuje skutečný příběh z dob povodní.
Pes Argo nemohol byť evakuovaný s obyvateľmi a musel počkať v tomto dome. Niekoľko dní, kým pre neho prišli hasiči s majiteľom na člne a šťastne ho zachránili, takže sme chceli zvečniť tohto psíka. Na Řecem že lidé uvidí 20 kempingových stanů od německého umělce Jürgena Böhma. Který na ty stany vlastně vytisknul příběhy uprchlíků z celého světa a z mnoha období, nejenom z toho aktuálního. Jsou tam otisky prstů, jsou tam fotky těch konfliktních míst, jsou tam fotky z míst, kde jsou třeba uprchlické tábory. V ulici Na Roudné se rozzáří tři obří slunečnice. Jde o instalaci Maxima Velčovského, za kterou získal cenu Design Bloku. Všechny festivalové instalace budou přístupné zdarma v pátek a v sobotu od 18 do 23 hodin. Během festivalu bude uzavřen Rooseveltův most a celá ulice pod Všemi svatými. Pro Plzeň TV Marcela Durasová. Na jarní procházku kolem Boleveckých rybníků zvou na sobotu 18. března dospělé i děti Správa veřejného statku města Plzně, Skautské středisko Stopa a Lesní školka Medvíďata. Start je od 10 do 14 hodin před budovou rybárny na hrázi Boleveckého rybníka. Zhruba 3-kilometrová trasa vede od rybárny kolem Boleveckého rybníka přes Košinář a břeh Seneckého rybníka až k arboretu Sofronka. Je vhodná pro kočárky i vozíčkáře. V cíli bude možné opéct si vlastní buřty. Ukončení se předpokládá 17 hodin. Výzkumné centrum ENTIS Fakulty aplikovaných věd Západočeské univerzity v Plzni a Dětská klinika Fakultní nemocnice Plzeň pokračují v úspěšně navázané spolupráci na vývoj aplikace, která bude napomáhat v diagnostice, léčbě a především výzkumu Crohnovy choroby u dětí. Jak napsal server Plzeň.cz, také letos výzkum finančně podpoří hnutí Na vlastních nohou Stonožka, které opět iniciovalo výtvarnou a literární soutěž dětí z mateřských, základních a středních škol z celé České republiky, tentokrát pod názvem Medicína v historii. Každý si pod pojmem žízeň představíme něco jiného. Plzeň je však proslulá svým výborným pivem. Zda si všichni Plzeňané představí pod tímto pojmem právě tento anebo jiný nápoj, to jsme pro vás zjišťovali v ulicích Plzně. Vodu. Většinou voda by tam měla být. Čistou vodu. Voda, sodovka. To nevím. No dneska určujou tu kofolu většinou. No, jsou různý ty nápoje. No. Když jste řekl pivo. Tak to jste mě trošku zaskočili, ale napadne mě jedině plzeňský pivo. Středeční zápas FC Viktoria Plzeň s pražskou Bohemkou skončil výhrou Plzně 1-0. Výhra to ale byla velmi těsná. Podle slov trenéra FC Viktoria Plzeň Romana Pivarníka byl celý zápas velmi bojovný a během hry došlo k několika pochybením na obou stranách. Zápas hodně bojovný, samozřejmě s tím, že hráči Bohemky nechají klid našim hráčům na balóně, dobře dostupují. Takže docházelo vlastně z obou stran do šťastným chybám, nevinuceným ztrátám balónu. Já jsem rád, že jsme samozřejmě dokázali našu šancu využít a bylo mi škoda, že nedokážeme dát druhý gól. Medvědi v plzeňské zoologické zahradě si už naplno užívají svého hektarového výběhu. Po zimním spánku, zahálení a půstu se nyní postupně začínají krmit. Asi nejvíce přes zimu zhubl Miky, nicméně všichni čtyři medvědi jsou ve výborné kondici. Pišta je nejstarším plzeňským medvědem a zdá se, že je v tomto směru i rekordmanem v celé České republice. Protože se dva dominantní samci dohromady příliš neshodli, Pišta má nyní samostatný výběh. V našem chovu se medvěd dožívají zhruba 25 let a Pišta, kterýho tady víme za náma, tak to je taková výjimka, ten letošní zimě dovršil 36 let. I nyní se nejstarší Pišta rád vyspí, tentokrát už na příjemném jarním sluníčku. Plzeňská zoologická zahrada začala medvědy hnědé chovat ve 40. letech minulého století, ještě v Doudlevcích. V roce 1998 se vybudoval velký lesní výběh. Ten si nyní užívá Eliška s Honzíkem, hrdinové z Večerníčku, a Miky, kterému je 24 let. Ve volné přírodě je medvěd hnědý spíše samotářem. Ta naše tlupa byla v době největší slávy sedmičlená, 5 samečků a 2 samice. Na kutě chodí každý rok plzeňští medvědi na Mikuláš a vstávají zhruba někdy kolem MDŽ.
snažíme se stimulovat podle klimatických podmínek. Samozřejmě první podmínka je naslání, že jo? Naslání do těch koců a třeba když napadne první sníh nebo silnější mráz, tak prostě ten den oni zalezou a pak už jim nedáváme jako nic šrádu. No. Rozkrmování medvědů po zimě začíná postupně, takže nyní dostali piškoty, ale už brzy se vydatně začnou krmit. Pak přichází to přežírání, ta hyperfágie koncem léta a na podzim, aby si mohl vybudovat tu tukovou vrstvu, na kterou potřebuje potom na tu zimu. Elišku, Honzíka, Mikyho a Pištu mohou už nyní návštěvníci pozorovat v jejich výběhu v zadní části zoo. Pro Plzeň TV Marcela Durasová. A to už je z dnešních zpráv vše. Za okamžik vás čeká kulturní týdeník s Markétou Lukasovou, která pro vás má zajímavé tipy na akce konané v Měšťanské besedě. Jsme rádi, že nám zachováváte svoji přízeň a těšíme se s vámi opět na shledanou.